Ale buď připravený tady zdrhat, kde je naposled tam stál. Kde naposled? Kde teda jako stál? Jako kde? Tady? Nemůžu... No někde tady v těch místech. No to je fakt skvělý. Jo. No, teď jsme v řiti. A dávej ty světlice, použij světlice. Ať víme. Tak. No, stačila jedna. Už tady mám 3 cesty asi, hele. Já jsem si nevšiml, že už jsem to jednou. Jo, to nevadí. No a tak tohle bude asi, teďka to bude jak to pravý bludiště, no, už to tak vypadá. Už teď se mi to nelíbí. Jdeme rovně. No asi jo, vypadá to tady trošku líp, jdem za světu Luny. Jarku, kde seš? Jo, jo. Já umřu. Nahání tě? Aha. Ne, já se zase to, já nevím, jak se tomu schovat. Pěkný. Vidím schovat se k tomu jak hovno. Ale knížka. Já se zase tomu schovávat, no. 8 životů, tak to už jde rychle, vole. Teď už to jde nějak jako rychle, no. Ach jo, to bude špatný. Ale teď, když půjde furt pojali, no jak je to dobrý. Já jsem se tam pokusil schovat, že to je evidentně jako blbej nápad. Tam šel. A vypnul jsi z baterku všechno? Jo. Počkej, kde seš? Tady. Kde jsem se na chvíli zastavil, abych se napil. To je to máš říct. Co to? Slyšel jsi to? Co to? Jo, slyšel. A jdu pryč, vole. Kůra, a dost, vole, zase tady je. Tak když si půjde pojádat, jak je to dobrý, jo? Co tam bude... Já jsi v brokovnici. Nechce jít někdo se mnou? Ale kdyby ses šule nešel s náma, vole, tak jsme v klidu s tebou mohli jít. Jo, ale promiň, já jsem umřel, já jsem se k vám neteleportoval. Já nemluvím s tebou, já myslím jako Martina, když říká, vole, nechci... Sama nebude leva. Kde jste šli? Říkám si, jo, dobrý. Tak, teď doprava, kde seš? Doprava, doleva? Doprava asi, ale to nás vrátí zpátky, to vypadá, že... A no, nebože, tady něco je, hele, tady něco je. Ono to vypadá, že nás to bere. Hovno! Tady nějaký obřad, vole, zase. Ahoj! Ty vole, tak ten nechutný, fuj. Máme pečeť. Počkej, pozvoj ty zvuky! Jsme v píči! Jméno. Kurva, to nehodí moc jsem... cest! Našel jsem vaše celé světlice. Děk, dobře. 5 knížek. On tady dejchá. Máme pečeť, musíme jednou cestou ty. Jednou cestou, ale jakou? Zase zpátky? Nevím, je to jedno. Hele, já jsem šel tou druhou bránou a tam byl asi 7 cest, jo. Počkej, poslechneme, on už vypadá, že by se uklidnil, ne? Hele. Hovno, skleník nějaký. Jo. To je dobrý. To je, my ty furt nacházíme to je dobrý, no. Je tam knížka, dokonce aj. Je, no, to je pravda. Já jsem doma. Ale... Jste něco sebrali? Je další hádanka, máme další hádanku, ty vole. No, máme jednu pečeť. No jenže to tady... Tady budeme velký chemici, ale musím dělat chemikálii nějakou. Nejdřeš, já to tady obhlídnu, kde může vyběhnout. O tak, jo. Tak nerozluštíme to neřivtí, asi dostaneme do toho skleníku. Určitě umíš, no, dobře chemii. No jasný, zrovna věc, která mě nebavila. Dobrý, no. Tak nebavila, neznamená, že ti nejde. Ale taky to znamená. Počkej, tenhle ten zvuk se mi nelíbí. Tenhle ten zvuk se mi už vůbec nelíbí. Běží, zdrhej! No tak nic. Jseš mrtvej? No to je, ono je dobrý, že řekneš běží, ale neřekneš odkaď. No já budu taky mrtvej. No jo, tak protože kurva jsem, vole, víš jak, tam v tom Hentionu. Nemůže se vymáčknout. Je rozrušen. Jo. Je zrušen. Taky. Kurva, kam to vede? Z Jarka je totiž, víš? Ty pindoure, já jsem u nějakého moře, vole, u nějakého jezera, či co? Na hůl to není jezero, to je velký prostranství jak kráva. Ne, já to nebudu hrát, proč jsem to vymyslel, vole, tu hru. Co je? Dobrý. Já jsem vzal tu věc, co jsme měli vzít na hřišti. Jako jsme měli vzít věc? Ty myslíš tu pečeť nějakou? Jo. Aha. Mám tu ze hřiště, že máme v obě. Kámo, tady toho je moc, ty vole. Tam se smály děti. Ale ty děti tam už nebyly. No, by se zval, i kdyby tam byly. Seru, když se bál těch dětí. Já vím. Tady to mám trochu projdutý už, hele. Dej si táp a uvidíš tam ty úkoly. Tady jsem to už trošku prošel. Ale tady je blbý, že se to hnedka na začátku dělí. A, mám pečeť. To je špatný, to se bude po mně. Mně se líbí, jak řekneš, že tady máš projdutý, prostě jako... Projdutý, tady je tolik cest, vole.
Tam už žádný nemůžeš. Já dám Alter 4, ty vole. Tak nic, tam už nebudu. Ono se nám daří nějak šelit, to jako ne, to jako. A proč nejdeš tudy, Jaro? Protože jsem nechtěl. A já tam tudy jdu. Tak jo. Man, I'm dead. Nikdy. Do prdele. Já prosím, že to po mně jde. No, tak to je, jestli jde po tobě, tak to je v prdele, že tak to je k těm pádech jde víc. Je jich tady víc, jestli jde po tobě. Ale pojď, jdeme tu má. Jdu, já jdu s tebou. Já jsem se nevím, že se podívat za sebe. Napravo, na rovno. A, jde rovně. Ne. Tady jsem šel a pak někde jsem se... Já bych chtěl být, jsi furt jako... No, jsi tam furt je, jo. Do prdele. Máš mít zpětný zrcátka. No právě. Mít nějaký, to by nějaký hře bylo, že jsem tam byl někde tlačítko, otočit se za sebe. Mám pocit, že to po mně nejde asi. Vy jste všichni u sebe? Oh fuck. Děláš si prdel. Nás to zase rozdělilo. Orne, víš, jak jsme slyšeli takový ty zvuky divný? No. Tak teď jsem zjistil, že to, on se tady za náma to, že nám tady rostou ty. Že nám tady rostou všude ty kořeny a že nám to zatarasuje cestu. No mě už no, to asi s Jarou třikrát oddělilo od sebe. Už jsme na to s Martinem přišli, no tak. No ty vole. Jo, tak jim se to stalo. My jsme šli za sebou a najednou bum, byli jsme rozdělený. Jasný, no ale jestli chcete, tak já zavedu na jedno místo, který nechcete vidět, ale můžete... Hele, já bych spíš jako chtěl udělat tady tu hádanku, aby jsme měli pek... Já bych chtěl jít na místo, udělat, na který chce vidět. No neříkám, že to teda bude jako jednoduchý, ale asi to můžeme nějak udělat, ne? Ty byl se rozpadá ve všech lahvích, kromě čery. No asi ne, no. Tak hlavně vy, no. Počkej, kde máme toho, kde máme toho uště hubenýho? Tady prostě stojí. Za váma, doslova. Jo, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Já tě viděl. Já tě viděl. Tady budu stát jenom já. Jdu do domu. Až na to, že já jsem vás všechno úplně ztratil. To nevadí, tak teďka tady není moc se, musíš jít pozorovně. Do toho domečku, no. A tady, tady už je víc cest, teda dobře, no tak omlouvám se, ale... Jako mám dělat v kadibuc. I thought I was done for when I was warming up near the bonfire, but what thing? I just ignored me like I wasn't even there. Slyším ty symboly. If you're reading this, stay near fire or indoors. Joan. Joan? A tak kam jdeme tady? No tady můžeš si vybrat kudy chceš, tady to vypadá, že ty bude honět cest. Jako to už není bludiště, to je no ono o tom potečne, neboj. Ale teďka to je běžný les, no, svým způsobem. Je to, že tady je nějaká... To je nějaký táborák, to je nějaký táborák. Jo, jo, tam máš chodit, když po tobě to půjde, tak běž k tomu ohni. Aha. Proto tam to psal, že zůstaň, drž se blízko, drž se blízko jako vnitřku, anebo ohně. Jasný, jasný, že taková záchytná, záchytná plocha. Táborák, že nevidím. Najdi to cestu do podkroví. Jsem tady v nějakém domě. Tady je další dům. Jo, jo, už teďka kolem tady taky. Já už pamatuju. Tak ne, tak ho nenosem, on nenavádí do sem. On dovnitř nemůže. On dovnitř taky nepůjde, tam bylo drž se jo, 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 vnitř říkal, dům, jo, anebo ohně. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak musím najít cestu do podkroví, to zase bude nějaká hádanka, že jo, samozřejmě. It is locket. Máte nějaký knížky? Ne, to tady asi nejsou ani. Já jsem žádný taky nešel. Ale. Čupliky. Tam čeno. Bory. Já na ně svítím, ale... It's locket. To je všechno, to je všechno vole, na locket, vole. Našel jsem... To je mega na locket. Na přezdržku. Tady kámo, bude nějaká knížka nebo něco, nebo šuplík. Hele, tady jsou nějaký... Šuplíky můžeš prohledávat, vole. No, ty už jsem prohledal, tam nic nenajde. Aha. Já našel klíč. Kdo zapíná to? No, já jsem našel klíč. Dobře, jaký klíč? Vole, já nevím. Klíč prostě. No dobře, dobře. Kdyby jsi mě poslouchal. No ty jsi říkal klíč, tak dobrý. Neřekl jsi jaký, takže jsem tě ani nemohl, jakoby. To není tím, že jsem tě neposlouchal. Je to prostě klíč. No. Není tam napsaný k čemu, tady to není devour. Dobře, dobře. Ty neřekne k čemu. Ještě je ten kramofon, tyhle furt. Ach jo, fakt sranda.
Na počítač, a tak už jste zjistili, čemu to je? Tady to neodemyká. Tak ještě nahoru zkus, tady nahoře. Odemčený. Zamčený. Zamčený. Odemčený. To je hnusný ta hudba, ty vole. Je to jsi takový... No roztáhnutý, vole, jak když... Takový, jakoby... No děsivý. Nervuje tě to. Ano. Unsettling, prostě, jak to říct česky? Znepokojivý. Znepokojivý, ano. Přesně. Jsme z toho nesmí. Ale klíč, mám další klíč. Od čeho? Nevím, takovej, tenhle je hnědej a čtvercovej má. Tak to zcela čtvercovej jistě bude o těch dolních, kde jsi to zkoušel předtím. No, oni nahoře jsou taky zamčený. Jo, tady jsou taky, no, rychelně, no. No, nahorní to nejde. Nechceš v pohodě, jo, tloušti. Jo, jo, pohodě. To tady vole operní pěvec, vole. Já že tady zase proběhně. Ne. Spodní, je to na spodní asi. Jo, otvírá se to tady. Ne. Naký dechání, hoši. Naký dechání. To jste neslyšel žádný dechání? Naký dechání. Nemyslím tvoje, ty zubče. On v tu chvíli začal. No, vole, Juliny. Ale dovnitř nemůže, ne? No bez takhle ta hudba sem láká, vole, a díky té hudbě může. Ať se to tlouž vyžere, vole, ať to zabije, vole. Tak jdeme dolů. A ono teď zavírá dveře, vole. Tak jdeme dolů, ne? No asi jo, no, tak si tam... Slyšel jsi to? Jo. Tady něco, nějaká rána tady byla. Nějaký praskání nebo něco tak jako... Ja, tak to je venku, ale tady něco se jako spadlo. Aha. Že by se rána. Uslyšíte to dechání? Nope. Tak mě už asi hrabe, ba. Co tady děláš ty? Já nic. Jak kouká, ale. Já. Jenom děláš to dechání, vole, abych já byl z toho, vole, v prdeli, vole. No jo. Jseš prozrazen, vole. Seru na... Jdi s tím pryč už, vole. Ano, hosty, hade. To je nejlepší mechanik. Ty ho sem přivoláváš. Ale piču. Ty furt schováváš, ty jarvile. Ještě vypnu toho baterku, ne všechno, vole, jako nenápadně. Ne, ale jsi jediný, kdo se mě všimnul, protože to je nejlepší. Protože ostatní jsou zapálený hledat kvůli klíčky, vole. Protože je venku. No shit. A jako blízko venku. Snažíš se jenom odvíct pozornost, abych odešel od toho gramofonu. Seru na tebe, Finči, jdu domů. Vy jste šli ven? Jo, už jsme bez tebe. Co jdeme na tebe? Ty hade. Jste jako v jiný baráku? Horní prázdní. No. Aha. Jo. Slyšíte to? To je ty furt zavře ty dveře, ty vole. Ne ty dveře, ta hudba. A ty furt pouští Jarin, vole. Nepouští, on je venku z bará. Mám klíč. Ale ty nechá zapultovat, když on odešel a bude zapultovat, si tady hrají celou dobu. Já jsem na štěti. To je hezký, ale proč to dělalo ty zvuky, jaký to dělalo ta hudba? Protože to je tak udělaný, aby jsme z toho byli posraný, ne? No, ty jako... Já už ji nevnímám moc teda, abych řekl pravdu. No, vidíš. Ono už to, si dostane do repertoáru potom, za týden to budeš poslouchat normálně. A hala. No, konečně. Fuj. Ale klíč. No jo. Měl v hobě klíč? Jo, měl, no. Máte klíč, nebo ne? To se to fakt zapíná samo. Jarin se to furt leví, ale to je ještě něco špatného. Ono to jde bez tak zapnout z druhé strany, ne vole, z domu. Teda, jo, zvenku. A teď zničíme ty totémy, jo teda. Jo, jeden už máme zničený. Aha, všimnul jsem si, jo.
Ale měli by... Přehlídne je jenom, když jsi hluchoněmej. Tady jsme safe. Hluchoněmej. Já hluchoslepej. Ale... Ještě, hele. Já jsem hluchoněmej. Aha. Jdu. Veď mě nuté. A kam? Nuté, já jsem se ztratil. Tady seš. Jo, tady já. A to je jenom Jara, to dobrý. Ty píču. Musíme zpátky k tomu, si myslím, k tomu pohřebišti. No, jdeme k rádiu zpátky. Jak si funguje. Pohřebišti, kde bylo pohřebiště? Jo, tam ta brána se otevřela vlastně, že jo? Hm. Jak tam byla posetá rudou barvou. No. Až krvavou. Ale tak musíme hledat teda někde, kde jsem nechal... No to je ono. Chcete najít mě nejdřív? A kde seš třeba, jako máš tam něco, co bys nám mohl říct, že jakoby, co vám pomůže? Stromy a světla a kameny. A nějaký třeba jako větší strom, třeba tenčí? Hele, tady barák. A jaký, s tou hudbou? S tou hudbou. Tak tam jsme třeba byli. Teď jsem k němu přišel. No, tak tam budeme všetci. Nemám říkat. Jo, tak ten je obří, hoši. Jde k vám! Já jdu do domu. Radši. Hele, on jde k domu. Ne! Ale počkej, do domu nemůže nesnad. No, to zatím. Jak zatím? Maminko. No tady teďka to, když půjdem takhle nahoru po nich, tak jim dorazím. Já jsem se jednou ztratil, objevil jsem se tam. Ne, po lampách teda? Jep. Ne, tak ho přivezeme s... Počkej, tak na druhou stranu po lampách. To jste mi nebude říct, že nezavává, blbci? Já nevím, bo. Boris má 5 metrů a když chodí, tak mám pocit, že je fucker. Ale on nebyl vidět do prdele! Teď mi to stálo život kvůli vám! Počkej, ale teď on je slyšet. Ale on nebyl slyšet v tu chvíli! Aha. Já jsem hluchý, vole. To si povíme, vole, s Metci, vole. Yes. Hadí jedný. Yes, sir. Kamarádi. Počkejte na mě, vole. Čo je trhačka. A ty pásky. Jsou hadí, vole. Poslední cestou, otevřeli jsme dveře, propadla se podlaha a máme další kapitu. No ale to jsem taky mohl vidět, víš? A ty